Oh! What the fuck? Woo! Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, mi 43 a jsem youtuber. Vítám vás u dalšího dílu z Watch Dogu 2. A my jsme si minule teda ukradli auto a teď máme za úkol najít klíčový data vlastně k tomu autu, takže já si vyhledám, kam mám jet. Já mám jet teďkon sem, mám nastavenou teda trasu a my v podstatě teďkon teda jdeme ty klíčový data ukrást a jdeme se na ně podívat. Oh, wow. Takže samozřejmě vzhledem k tomu, že to je poměrně daleko, tak si budeme muset asi tam popojet s něčím. A co kdybychom si vzali teda tady toho tahače? Tak jo, tak si odjedeme nákladňákem. Neuvěřitelný. Ono to dokonce i houká, no to je nádhera, jo. Oh. Tak, to je zase toto převrácený prostě XY, tak nic. Na tuhle stranu musím, či jak se člověk na to kouká obráceně, tak má tendenci si poposunout. A protože máme silný auto, tak se s tím prostě nebudeme mazat. Jsme nějakých 500 metrů, tak si teďkon zajezdíme. To byla krásná písnička, to si pamatuju, od Ivana Mládka. Na korbě mám 15 kubíků, nebo kolik to bylo. A Franta kubíků, a Lojza kubíků, a Tonda kubíků. Tak teď taky můžu mít na korbě 15 kubíků. Odpálili jsme autobus. Semek TV Twix. Mimochodem, no, když už o těch Twixákách mluvíme, tak docela Denny mě teď jako zklamal. Tenkrát prostě, když měli tu svoji aféru s autobusama, tak já byl asi jako jeden z mála youtuberů, který v podstatě, když je furt všichni naháněli a nová to, tak jsem tenkrát prostě natočil, a tě nechají všichni v pohodě. No a teď zrovna nedávno jsem sledoval prostě, jak Denny o mě natočil video a důchodce a takový, no prostě. No nic, no je to jeho život, prostě já nemám potřebu to nějak řešit. A je to takový to, že člověk si jako říká dobrý, tak když se jako za někoho člověk postaví, tak jo, koukám, že už jsem data přejel. Že když se člověk za někoho... Neuvěřitelný, ještě jsem si tady naložil taxíka, no. Tak, že když se člověk prostě jako za někoho postaví, že očekává, ale to je právě to, že člověk nemá nic očekávat prostě, no. No nic, je to jejich život. Tak. Se přiznám, že teď úplně přesně nevím, kam... Tady někde ty data jsou, jasně. Jsem teď trošku mimo. Najděte klíčová data v centru. Aha, tamhle. Tak, tady jsou nějaký hošani, někdo, kdo mě bude... to jsem nechtěl, tohle to saprlot. Modí je saprlot. To je právě to, že jsem to chtěl udělat úplně jinak, no. No nic, tak. Nějak se do té mise budeme muset znovu dostat. Tak jo. Tak, asi to teda uděláme tak, že hochy rovnou omráčím paralyzérem. Tu ještě někdo? Tady. To bude asi to nejjednodušší. Tak. Klíčová data jsme sebrali. Ukradneme si jejich auto. Teď je teda úkol, tuším, se vrátit zpátky. Jen se juknu, jak to je. Tak, jasně, vrátit se zpátky na základnu, tak já si nastavím navigaci a jedeme. Ještě bez navigace, bohužel ani ráno. Je to tak, že jsme bohužel dneska otrokem těch moderních technologií, kdy, pamatuju si dřív, já už jsem to říkal taky vlastně už v jednom z těch dílů tady z toho Watchdogu, že dřív jsem prostě, když někam jsem jel přes celou republiku, tak člověk si prostě vzal papírové mapy, nějakým způsobem si to našel, kam má dojet. Proč jsem ztratil? Marcus, meet Wrench in the garage when you're ready. Will do. Máme jít do garáže? Jo, tady. Aha, jasně. Tak to byla asi, to bylo nějaký omyl. Tak jsme tady to trošku pobourali. Přiznám se, já jsem tady nenašel klaxon, když jsem hrál Mafii. Tak tam bylo možné troubit na lidi a oni uskakovali a byla to prča, ale tady jsem prostě klaxon nenašel. Takže já dokončím tu myšlenku. To znamená, vždycky se museli nastavit papírové mapy, načíst si prostě kam mám jet, kde jsou nějaký sjezdy z dálnice a tak dále. A člověk potom jel dneska vlastně s těma navigacema, je to docela prča, kdy člověk si pořeší všechno, naťukne si to do mobilu a mobil ho prostě odvede úplně přesně tam, kam má. Aha. No, tak tady jsme si maličko jsem si tady s hochama teda jako proboural cestu. Oh god, oh god. No, tak. Tak jsme tady. Nahrajeme klíčová data. Hackers love a challenge. Alright guys, let's fire it up. Right. Yeah, let's do this. Marcus, jump in, baby. The water's fine. rocket? He doesn't have all. Hell yeah! Okay, everything's set up. Ready? And set. Go! Tak jo, tak si jedeme zařádit. Potržením Ačka dáme plyn. Oh! Dáme tomu trošku forsáž. Policejní zátarasy, to my milujeme. Ne. Oh. Já ti dám ho. Oh. Teď jsme minuli branku. Tak tady to asi teda není jako zase ukázka, jak by se to mělo hrát. Tak. Čas nám trošku mizí. Oh! What the fuck? Marcus, we're on the news. Already. Maličko si zrychlíme. Live on the scene, we're getting reports of the cyber driver car performing spectacular stunts around town. The one-of-a-kind car is drawing quite a crowd. It could be a marketing stunt for the upcoming release of action thriller Cyber Driver. Ale ten drifting je šílený, to jo. Ale ne. Stromy jsou prostě neporazitelný. Ale oni dělají všechno pro to, ty blaho, utíkáme čas. Asi mám pocit, že tak jsem to nedal. No nic, tohle je docela náročný, tak já si to spíš asi nechám do dalšího dílu a nějakým způsobem se s tím teda popasuju, ale je to docela bazárna. Tak jo, takže pro tuhle chvíli se teda s vámi rozloučím a v dalším dílu si zkusíme tady ten šílený závod odjet až do konce. Mějte se krásně a nazdar.